Krásné úterní ráno. Dneska je 10. listopadu, je úterý, což by pro mě normálně byl pracovní den. Ale jelikož mám hodně dovolený a musím si ji vybrat, tak si ji vybírám právě dneska. Takže dneska jsem se krásně vyspala, nebo krásně vyspala. Přispala jsem si, ten spánek nebyl zas tak moc kvalitní. A teď tady mám snídaní a říkala jsem si, že vám ukážu, co si dávám k snídaní. Že vždycky tady je nějaký jídlo, tak můžete tady vidět takhle mističku a je tam toho hodně, takže není vidět úplně to, co je ve spod. A úplně ve spod jsou tady ty shredded wheat sušenky, což jsou takový, já tomu říkám, že to je jak seno, to je takový ala fakt jako seno, který se rozmočí v mlíce, nevím, jak přesně to mám nazvat. Potom to mám zalitý sojovým mlíkem neslazeným. Nechám to rozmočit, pak na tom je nakrájený jablíčko nebo dvě malý jablíčka. Potom jsem se rozmazlila a dala jsem si tam med, trošku medu jsem si tam nakápla. A to, co vidíte na vrchu, tady ta taková ta posypka, tak to jsou takhle různý zdravý semínka nebo prostě zdravý věci. Máte tam koja semínka, slunečnicový a dýňový semínka, je tam toho víc a má to být jako něco zdravýho, co se takhle sype třeba na snídaní nebo do salátu nebo tak. Obvykle snídám ovesnou kaši, ale dneska nějak jsem na ní neměla chuť, tak jsem si dala tohleto. A protože mám čas, tak jsem mohla počkat, až se to rozmočí, to seno. A k tomu mám potom tady takhle kafe. Omlouvám se, že tady je docela tma, ale mi se nechce svítit. Tady je takhle kafe. Normálně Nescafe, originál. Tady můžete vidět. A zalitý taky tím sojovým mlíkem a bez cukru. Konečně jsem se naučila pít kafe bez cukru, takže jsem šťastná. Jupí. Venku je zamračeno. Fouká docela vítr. Není úplně krásně. Kluci tady mají zas vypráno. Takže co já budu dělat? Já se nasnídám a pustím si k tomu Sakura Jellies, protože už jsem asi týden pozadu, takže tam mám hodně videí. Takže dobrou chuť. Ještě jednou ahoj. Konečně mě už vidíte, nejenom slyšíte, když asi to není moc velká výhra. Ale jaký teda budou dneska plány? Tak plán je jet do Liverpoolu a nakoupit už nějaký vánoční dárky, protože to chci mít co nejdřív z krku a potřebuji vyzkoušet, jestli se mi vejdou do kufru. A nebo jestli si musím koupit ještě jako kletenc, ještě další zavazadlo, abych všechny ty dárky dovezla domů. Takže proto dnešní nákupy v Liverpoolu a když mám tu volnost, tak se to úžasně hodí. Thank you.
já jsem doma, jak můžete vidět, tak už sedím na posteli. A chtěla jsem vám ukázat, co jsem koupila. Samozřejmě vám nebudu ukazovat všechno, protože tam jsou nějaké vánoční dárky, takže ty vám neukážu. Ale ukážu vám, čím jsem si udělala radost já. V poslední době se snažím moc nenakupovat, spíš šetřit, ale jsou některé věci, které jsem potřebovala a některé věci, které jsem chtěla a které využiju i do budoucna. A překvapivě oblečení nějak jako moc to ani není. Stalo mě to teda hodně silně si nekoupit, protože všude už mají takový ty hezký vánoční flitrovaný věci a tak. A lesklý a blejskavý a strašně jako luxusní a hezký. A já se tady chci teda koupit šaty, které budu mít na Štědrý den. Ale dneska jsem žádný neobjevila, respektive objevila, ale když jsou za 100 liber, tak to si fakt nekoupím. A nebo možná potom si se rozmazlím, když nenajdu nějaký jiný. Ale teď jsem si řekla, že zkusím počkat a najít nějaký úplně vymazlený ve slevě, abych z nich měla ještě větší radost, protože budou ve slevě a ještě budou hezký. Ale tak zase odbíhám. Koupila jsem si pár věcí, tak já vám je teď ukážu. Omlouvám se, pokud teď uslyšíte nějaký hučení, ale mě tady profukuje v okno, protože tady je mezera mezi sklem a rámem, takže tady hučí meluzína a možná to bude slyšet na videu, protože venku trošku fouká. Ale teď už teda k tomu, co jsem si koupila. Tak chci si tady trošku vánočně vyzdobit pokoj a proto jsem si koupila vlastně tady takovejhle, to ukážu, takovejhle jakoby závěs. Jak to říct, jsou to tři šišky a tři hvězdičky, takhle hezký. Jo, omlouvám se tamhle za ten bordel, akorát jsem přišla, tak jsem se sebe sundala v oblečení, aby to bylo pohodlnější. A to jsem koupila v TK Maxu a stálo mě to 3,99, což je docela dost, ale zase je to hezký a tohle určitě povezu domů a pak to budeme moct využít i doma. Takže je to lehký, takže v kufru to nezabere jakoby žádnou váhu a tak. Potom jsem si teda ještě koupila k dekoraci tohoto pokoje tady těch, kolik jich tam je, 25 kuliček, ozdob. A ty jsou z Primarku a ty stály 2,50, což je hodně dobrá cena. A ty taky povezu domů, protože ty lehoučky buď se rozbijou, nebo se nerozbijou, uvidím. Doufám, že ne, ale slyšíte to? To je tam meluzína. Tak mi to tady hučí a proto v noci nespím. Určitě teda doma taky využijem. No a potom jsem potřebovala nový pantofle, protože ty starý se mi z nich udělali strašný žraloci. Byly to teda pantofle z IKEA, ale ty moc nevydrží, protože jak jsou sešívaný nítí jenom lehce, tak prostě se to časem vytáhá, protože já chodím jak prase. Takže jsem koupila tyhle ty nový, ono tady je to světlo takový žlutý nějaký, ale jsou normálně šedivý a jsou takhle s kožíškem a tady to je hodně měkký, mělo by to být jakoby paměťová pěna. Samozřejmě jsou to pantofle za 4 libry, takže paměťová pěna asi to úplně nebude, ale je to hezky měkký. Akorát tady jediný co, tak mi je psaný, že je to velikost 40 až 42, jestli to tady vidíte. Ale teda já mám 1,40 a je to jen tak a spíš už šlapu tadyhle na ten vnější okraj. Což mě docela štve, protože prostě lidi s velkýma nohama, konkrétně ženský, neseženou boty. Je to úplně šílený. Potom jsem potřebovala nový legíny, protože ty starý už jsou takový trošku jetý. Takže jsem si koupila... Tohle to jsou legíny. A tohle to jsou ty punčochy, v obojí by mělo být jakoby takový jako a la fleece nebo něco takového. Uvidíme, kolik to vydrží, ty stály, kolik stály, 3 pary každý, takže dohromady za 7. A poslední, co jsem si koupila, co jsem potřebovala, tak je tady v té krabičce, teď nevím, jestli to, nebo taštičce, to zkusím otevřít, a jsou to nová sluchátka. Já jsem doteď měla vždycky sluchátka, ne tyhle ty špunty, ale jenom takový ty, jak to jenom jakoby nasadíte do ucha, jako, jenom, že to je jenom prostě jakoby takhle. A teď jsem si tohleto nadala do ucha a to je tak vrcholně nepříjemný, bože, hned jsem tam dala ty nejmenší špunty, protože rváci do ucha ty obří špunty, co tam byly, mi přišlo docela masochistický. Teď jsem si dala ty nejmenší a stejně je to prostě divný. Ale potřebovala jsem nějaký sluchátka, protože ty starý mi odešly. Ty starý byly od kosu. Prostě sluchátka kos. Stály asi
no, hodně stovek nekřesťanský peníze a už po druhý se tady takhle u toho Jacka, tadyhle, se jakoby vylomil ten drátek. Takže proto já jsem potřebovala nový a chtěla jsem už rovnou tady s tím plochým kabelem, protože to, jakoby, to se tolik většinou neláme. Nemuseli by se tak moc zamotávat dohromady. A vybrala jsem si tyhle ty v Debenhams, myslím, stály 10 liber, mají k tomu i takhle tu taštičku. Uvidíme, jestli vydrží nebo ne. Vzala jsem se teda růžový, protože mi to ladí s botama a se sportovní podprdou. Takže ve fitku aspoň budu vypadat trošku dobře a vypadá vlastně podobně jako ty, co jsem měla. Teď nevím teda, kde mám. Já už vám tady přestanu vykecávat, protože to zase bude, no, 6 minut a jsem vám tady ukázala 5 věcí. Rozhodně. Mi dejte vědět, pokud byste chtěli udělat room tour tady toho mýho pokoje, tady ten kousek, co vidíte za mnou, teda je tady i kousek přede mnou. A pokud ano, tak já bych to ráda, velice ráda bych to natočila. Ale samozřejmě to nechci točit, pokud to nebude nikoho zajímat. Respektive asi si to natočím, ten pokoj, jak vypadal, abych si to pamatovala za 20 let, až si budu vzpomínat. Takže ježišmarno, před 20 lety, to když jsem byla v té Anglii. Ale určitě, pokud by vás to zajímalo, tak to můžu i publikovat. Nevím, jestli vás teda nechám nakouknout do skříně a do komody, protože tam mám nehorázný benčus. A nevím, jestli to zvládnu všechno uklidit, protože s časem jsem docela na štíru. Ale bude to tady vánočně vyzdobený, určitě kudu vám uklidím, protože ty tady mám fakt šílený bordel. Asi za to stydím a mě samotný to vadí, ale nemám sílu na to uklízet. Co to má rozína? Slyšíte to? Občas je to děsivý, když se v noci probudím a to je tady tak jako no, britské domy. To vám jednou zmíním ve videu. No, takže to byl dnešní den v Liverpoolu, jela jsem teda nakupovat sama a dala jsem si takovej můj vlastní den a jsem za to strašně ráda, protože furt v práci, že 60 lidí v jednom kanclu, furt po vás někdo něco chce, doma jsme pořád minimálně tři, takže kluci si jako, je bez vás, jsou tak strašně komunikativní, ale já občas fakt potřebuji vypnout, zavřít se a třeba 4 hodiny s nikým nemluvit. Pak jako se ráda popovídám a hodně mluvím, ale jsou i chvíle, kdy si chci odpočinout od všeho a od všech a jen tak prostě vypnout. Takže jsem si udělala den přesně podle sebe, jak jsem chtěla, šla jsem do krámu, do kterých jsem chtěla, koukala jsem na co jsem chtěla, dala jsem si k jídlu, co jsem chtěla, pak jsem si dala i kafíčko cestou vlakem domů, nevím, jestli jste mohli vidět ve videu, předpokládám, že ano. A prostě to bylo takový fajn. Takže teď si ještě trošku zacvičím, aby se teda neřeklo, když jsem si dávala ten dortík v Mark & Spencers, tak abych jako aspoň něco teda vypotila, protože tady fakt jenom přibírám. A pak se odpočnu, dám si malou véču, protože jsem potom kafe docela plná, a asi půjdu spát. Respektive ještě se podívám na nějaký videa. Možná tohle se stříhám, nebo minimálně to aspoň jakože dám, aby se to extrahovalo z foťáku, aby se to předalo do toho správního formátu a tak podobně, abych to mohla se stříhat třeba zítra. Doufám. Tak. A já jdu. Tak ahoj, mějte se hezky a nezapomeňte nakoupit včas vánoční dárky, protože pak to bude masakr. Čau.